Takže ahojky, lidičky a zlatíčka, dobré ráno. Přeju hezké pondělí. Já jsem se k tomuhle nechtěla vyjadřovat, ale to potom, co jsem viděla na TikToku, na streamu u automechanika, co streamoval s ostatníma hejtama, streamoval s nějakou pindou holkou, která mě vůbec nezná, o mě hovno ví. Měla tam takový sračky, že jsem fakt chytala prostě nerva, že se k tomu vyjádřím, abyste měli taky pohled z mojí strany. Prosím vás, on vám strašně lže, automechanik, v tom, jak říká, že se stará o rodinu, tráví s nima čas a tohle. On s nima vůbec netráví čas. Teď on pořád tráví ten čas s Kusanem a je pořád u Kusana doma. O malýho se vůbec nestará a když už s ním je, tak je s ním jenom na chvilku. A že zakazuje manželce kamarádky, to mi taky nepřijde vůbec správný, že jí kontroluje telefon. Ty vole, co to je za chlapa, když svý vlastní manželce kontroluje telefon? Protože člověk, který si založí TikTok a hned za chvilku díky mně má prostě sledovanost, má čísla jenom díky mně. Jo, pak mi ještě podělá auto, nevrátí mi malej techničák, bude tvrdit, že je v autě. Když v autě ten malý techničák krucinál není, nepomůže mi s plnou mocí, když tvrdí blablabla, bla, bla, že ty, co vlastně to auto, že je zná, takový keci, tak si to zařídím radši sama, aby to auto bylo napsané na Davida. A necháme si to doopravit někde jinde. A nechá se to auto pořádně zkontrolovat. No, ale hlavně mi nepřijde v pořádku, že prostě svoji manželku tak kontroluje. Kam jdeš? Kontroluje jí telefon, s kým si píše a volá. No, prostě tohle to mi nepřijde v pořádku, absolutně. Takhle člověka omezovat. Do prdele, když už jste manželé, tak ji nekontroluj a přestaň ji omezovat. Ty si taky pořád chodíš ke Kusanovi, jsi pořád u něho doma. Tohle mi Ale jdím jinak mimochodem, já to mám potvrzený od doktorů, u kterých jsem dříve byla. Já mám poruchu osobnosti, bipolární poruchu a neepileptické záchvaty. Ty tady o mě meleš škraveny, že žádnou takovouhle nemoc nemám a alergie. Řekneš, že mám psychickou poruchu. Ale kvůli komu mám psychické problémy? Kvůli mojí bývalý rodině. Kvůli vám, hejtům, mám psychické problémy a kvůli bývalým klukům. Z vás mám ty psychické problémy, tak si to, Jirko, uvědom. Teda běž, ty vole, spí pořád u Kusana, nestarej se o rodinu. Hlavně, že jediný, co umíš, kontrolovat, ty vole, svý manželce telefon a rozkazovat jí, s kým se může bavit a s kým může chodit ven. Ty se zpamatuj, tohle se ženský nedělá. A ještě flirtovat na TikToku na streamu s holkama, tak seš normální. Ty máš, ty vole, manželku, máš dítě a na TikToku flirtuješ s holkama, já těch, kámo, nechápu. Fakt. Takže moje vyjádření na závěr na automechanika, na Jirku, na Kusana je to, že jsou to zlí lidi, špatní lidi, vyhrožou vám, že nějaký město jim patří, že vy tu nemáte co dělat. Ale do prdele, ani Jirka, ani Kusan nejsou žádný starostové bíliny, aby někomu rozkazovali, kde může bydlet a kde může bejt. Zpamatujte se, sakra, vám to město nepatří. Fakt se proberte. Já vím, proč Kusan je k tobě tak dobrý. A proč je na tvojí straně? Protože má díky tobě práci v Německu. Proto Kusan je a bude vždycky na tvojí straně. Protože od tebe má zajištěnou práci. Nic jinýho. A ty si běž radši, Jirko, flirtovat s holkama na TikTok na stream. A radši se pořádně starej, ty vole, o svoji rodinu. A přestaň manželce všechno zakazovat a kontrolovat jí telefon. Nejsi normální, ty se zpamatuj v té palici. A přestaň vojebávat lidi, co se týká auta. A hlavně, abych to ještě dokončila, co se týká automechanika a Kusana. To, že nemám živý miminko, protože se nám to zatím nedaří, kvůli vám hejtům, protože nejsem psychicky stresově v pohodě, neznamená, že budete urážet moji paninku Markétku. Dřív byla legrace, upadla Markétce hlava, ale už mi to vtipný nepřijde. Pro mě ta paninka, která mě stala 12 800, je jako dítě. Plno ženských tady tu paninku má, když nemůže mít vlastní dítě, anebo potratilo a nemůže mít dítě. Takže nikdo nebude urážet moje miminko, moji panenku Markétku. Je to moje dítě a už vůbec si nebudete brát do huby moje zvířátka, které jsou taky moje děti. A říkat o Davidovi, že se mnou by nebyl, jenom kvůli tomu, že má kde bydlet a že má peníze. David se mnou, prosím vás, není kvůli domovu a kvůli penězům. On je se mnou kvůli tomu, že mě doopravdy miluje, stojí při mně a protože se mě chce zastávat. Takže
přestaňte si brát mého chlapa do huby. A že bude váš milovaný automechanik s Kusanem a s ostatníma hejtrama, s kterýma streamuje, říkat, že David v minulosti bral drogy, protože má ruce a obličej a tělo takový, jaký má. Uvědom si, že on opravdu dělal práci na hlavním nádraží dřív jako security. A bývalí a sekuritáci, co tam pracují teďka, by mu to i dosvědčili, že tam security opravdu pracoval na tom hlavním nádraží. Takže David v životě nefetoval. To, že má to, co má na těle, to je normálka, protože prostě jizvy z té práce zůstanou, to si uvědom. Ani já, ani David žádný drogy neberem. Už přestaňte se nechávat tadyhle s těma lidma manipulovat a přestaňte je poslouchat na slovo. Fakt. A hlavně poradím vám jednu radu. U automechanika, u Jirky, nenechávejte si opravovat auto, protože vám ho nedodělá a ještě si řekne velký peníze. Dávejte